Čau, Hája, nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího Let's Play ze hry Zombie U a my jsme tam, jak jsem minule říkal, tady jsem zabil svého předchůdce neblahého, od kterého si teď vezmu všechno důležité, takže tyhle ty náboje do karabiny, kdybychom se nám náhodou poštěstil a našli jsme nějakou karabinu. Tak, a kolik jich je přede mnou teďkon? Dva, vypadá to na dva. V pistoli mám 9 nábojů, tak je asi hned použijeme. Jestli je ta... Tohle musíme sundat pálkou, protože to jinak nejde. Dělej. Sundej mu helmu, super. Tak, a je dole, super. Má další náboje do pistolky, 4. Přesněji. Já se ještě trochu seštilu mikrofon, takže chvilku vydržte. Tak, snad to chvilku vydrží. Tak. Co ty? Tak, to jsme sundali rovnou. Tady pěkně hoří. Nějaká fléra nebo něco takového. Tak. A kam my se musíme dostat? My se musíme dostat nějak nahoru. Tady je žebřík, tak jdeme po žebříku. Doufám, že tam nahoře nás něco vybafne. Protože to je vždycky nejlepší. Tamhle něco je. To určitě bude stát za toto obejít a podívat se tam. O co se jedná? Jedná se o... Hezky. Náboje do kuše. To se hodí. Jo, a? Omlouvám se za... Skype, pokud vás to vyděsilo. Tak to byl můj Skype, ne váš, nemusíte se bát. Tak. Teďkon tady musím nějak... inteligentně se běhnout zase dolů, abych se nezabil, abych se mohl dostat na druhou stranu místnosti, kam mám samozřejmě namířeno a bez toho, aniž bych pokud možno uhořel. Tady je nějaký vchod zase, ale wow. Po poslední katastrofě, co byla s tím, s takovýmhle průlezem už nechci nic riskovat. Teď nevím, jestli jsem neslyšel zombíka. Wow, tam jich je, tak radši vytasíme zbraň. Nabijeme. Tak. Dobře. Tak, hezky. Pálkou, když to nejde. Pistolkou. Schoř. Schoř a nech mě bejt, ty šmejde. Tak, vyplýtvali jsme si. Wow, to byla velká blbost, to jsem udělal. Ale jsem uhořel. Tak, si dáme jídlo. Oh. Dobrý, ale tady mám tyčinku, super. Tak, ta by mi mohla trochu pomoct, i když ne moc. Teda, to jsem s tou schnilou myší docela nevymakal. Tak kolik ještě jich je tady v té místnosti? Nevypadá to, že by jich tu bylo moc. Spíš to nevypadá, že to je žádnej. Spíš to tak vypadá, že tu nikdo není. My se konečně dostáváme k cílu. What the fuck? Traf se do té palice. Hlava. A tenhle ten má zase přilbu do prčic.
Tak umře už. Wow, tak tohle byl trochu adrenalin. No, dovnitř radši se plížit nebudu, vím, jak to dopadlo minule, když jsem se plížil. Říkejte mi, že u sebe nic nemají. Slyším své srdce, což není nikdy dobrý znamení slyšet. Zvlášť takhle v akčních hrách. Že na mě nevyskočí nějaký kostlivec ze skříně nebo tak něco. Tak, náboje v pistole jsou na nule. Což je radost, že? Pohyb před náma je na dvou nulách. Rozsvítím ale, protože... Uf, kdybyste mě slyšeli teď mý srdce tlouct, tak to tluče nějak takhle. Tutu, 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 tutu. Další královniny dopisy asi. Jo. Tak, něco jsem sebral. A otevřelo se tady. Ne. Tady se něco otevřel. Jen tak pro jistotku, znáte to. Ale tři náboje do pistolky. Jo. Pracoval jsem i s horším materiálem, že? Zkusíme vystřelit dovnitř. A uvidíme, kam nás to dovede. Tady vypadá, že je prázdno, tak se podívám, jestli u sebe fakt něco nemám ještě, co by mi mohlo pomoct. Ne, bohužel. Takže si vezmu pistolku, nabiju ji. Aspoň ty tři náboje by mi mohly trochu... Fuj, ty seš ošklivý pán. Tak, tady nějaký batoh. Super, mám větší batoh. Což je dobře. Jukneme se. Wow, přibyly mi až tři místa. Tři místa v tom. Tak a vrátili jsme se. A teď se musíme vrátit tuším po vlastních stopách až... To vždycky ty zvuky tady v tom, to je... Šiši Kriste. Co mě to napadlo, kupovat si takovouhle hru, když se smrtelně bojím takovýhle her. Uf, to jsou občas moje nápady, no. No, každopádně, čím blíž se dostaneme k východu, tak když zařvem, tak... kratší cestu sem budeme mít. Tak, teď tudy tuším. Jo, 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 tudy. Tady prolíz dolů. Hezky tajnou chodbičkou. To teď kdyby měl nějaký zombie chytnout za nohu, abych nemohl. Abych byl úplně mrtvej. Strachy. Teď ještě do toho ta strašidelná hudba. Fuj, ten výtah mě totálně vyděsil. Tak se jdeme dolů do bunkru. Dáme nějaký to proroctví nebo nějaký ten lék panu doktorovi, který s ním snad něco vymyslí. A tak no, hlavně důležité je, že si to uložíme. To bude hlavní. Tak. Dokneme se, jestli tam přece jen se něco nehejbá. Tak. Ty ale takhle blbě se podpálit, to jsem fakt úplnej blbeček, ty nebo... Nevím, co bych s rupama dělal. Super, teď mi ještě začne vypadávat zvuk ve sluchátkách. No to je úspěch, tohleto. Tak, jdeme sem.
Zavřeme. Aby nás pan doktor potom nebyl. Tak. Hezký animace, tyjo. To jsme tady dlouho neměli. A je. Vypadá to, že se z pana doktora stává pomalu, ale jistě zombík. Ale má lék? To je dobrý vědět. Ne, bylo to v pohodě. Jen ta hudba se mi vůbec nelíbí. Vždycky, když začala hrát tahle hudba, tak to znamenalo, že je poblíž zomba. On tady jich je hodně poblíž, to je pravda, protože pan doktor si je tady hýčka. Co to jeho malý domácí v mazlíčce? Já mám jít sem a dát to asi do tohohle, že jo? Do té schránky. Tak. Pan doktor si to přečte a udělá z toho určitě nějaký chytrý výtažek a zachráníme s tím celý svět. Jo, to je určitě ono. Že by heuréka? Moment. Jo, máme se upgradeovat náš survival kit. Tak, a teď... Super, teď mi to samo od sebe skenuje oblast, což je super. Ale mám jít někam si něco... Mám jít tamhle, jak je ten boreček. A něco s tím udělat, ale zase nemám ani páru, o co tam šlo, takže si uknu tady na zápisy o misi, jo, a mám ho oskenovat, jasně. Tak pojď. Pojď sem, ať tě vidím. Tak a analyze, je sice zatím, ale budiš. Musím ho zabít. Zase mi vypadly sluchátka. Je mrtvej? Je mrtvej. Tak. Sbírám jeho krev, nebo aspoň to, co z něj zbylo. Aha, super, no, tak teď mám jít zase do toho. Do obchodního střediska, ale každopádně. Ježišmarja, další knížku. Jo, musím do Brick Lane, do supermarketu, kde má, měl nějakého kamarád kopii knížky, kterou máme získat. Super, zase děláme špinavou práci. Tak, použijeme náš kanálový cestovní systém, kde si uložíme hru v našem příbytku a to je tady do savehouse, yes. A cestování do supermarketu a získávání kopií knížek si necháme zase na příští díl. Ano, bude to trošku kratší díl, než bývá zvykem, ale taky máme jedny nervy a opravdu se nechci tam prát s dalšíma tisíci zombíkama. Takhle. Jen tak mi nix dýr nix. Tak. Safe. Tak jo, to je ode mě teda pro tenhle ten díl všechno. Mějte se krásně, skládejte básně
A u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Zombiu se uvidíme zase příští týden. A teď se podíváme jenom, jestli se mi třeba nedoplně život tím, že jsem se vyspal. Jo, super, huhu. Tak jsme pro příští díl zdraví, čerství a tak dál. Tak jo, tak se mějte krásně skladit. Básně u dalšího dílu Let's Play ze hry Zombiu se uvidíme. A nebo ne, ještě se podíváme, jestli můžu něco upgradeovat. No, bohužel nemůžu. Tak jo, tak to už je opravdu všecko. Tak jo, tak se mějte krásně skladit. Básně u dalšího dílu Let's Play ze hry Zombiu se uvidíme zase příští týden.